Ahoj, dneska mám pro vás zvláštní příběh. Před několika desítkami let jsem byla na škole v přírodě. Tenkrát se jezdilo do školy v přírodě na několik týdnů. To ne jako dneska, že vás tam v pondělí odvezou, v pátek vás přivezou, nebo si vás rodiče ve středu vyzvednou, protože máte sociální deprivaci, protože tam není Wi-Fi. Nicméně my jsme jezdili na 3 týdny, a to mluvím i o dětech z prvního stupně. A tohle se odehrálo někdy ve druhé nebo ve třetí třídě. A byli jsme na ozdravném pobytu, že jo? Protože tam, odkud já pocházím, tak tam byl hrozný vzduch. Takže jsme jeli do školy v přírodě někam do hor, sníh a tak, tenkrát ještě byl. Takže jsme, pamatuju si zážitek, jak jsme bobovali. Nicméně já jsem tam boby neměla a tudíž jsem se bavila jinak. A válela jsem kouly, jakože na velikost. Čím větší, tím lepší. Takže jsem uválela obrovskou sněhovou kouli. Samozřejmě co s koulí potom, že jo, domů si ji nevezmete, takže koule zůstala u svahu dole. A druhý den byla nějaká taková nejspíš mírná obleba, nebo já nevím, co se stalo. Nicméně koule poněkud zatuhla, zledovatila. Byla fakt velká prostě koule. A jeden můj spolužák, a pokud máte nějakého takového příbuzného s takovým jménem, tak je to rozhodně jenom náhoda, jmenoval se Proskočil. Já si to pamatuju do dneška. My jsme si neříkali křestními jmény. Já vlastně nevím, jak se ten kluk jmenoval, já si na to nepamatuju. Nicméně to byl takový školní sígr. Najděte si, co to znamená. Prostě takový potížista. No a všichni se ho báli. On byl menší než všichni ostatní, ale nikdo se s ním nechtěl prát, protože on měl takovou tajnou zbraň v podobě několika bradavic na ruce, takže se všichni jeho báli, že to chytnou, takže se s ním nikdo nechtěl prát. Nicméně on byl skutečně takový, jako, že jsme se ho báli. A tenhle ten kluk jel na svých bobech z kopce dolů. A věřte nebo nevěřte, trefil to do té mojí koule. A ty boby mu praskly. No a teď to byl velký problém, protože prostě to byly Proskočilovy boby. Já měla problém. Tudíž on na mě narukoval, že mu ty boby musím zaplatit. No a já, že jo, jsem napsala domů korespondiák. Máte čas, protože to ty 3 týdny jsou poměrně dlouhá doba. A tak píšu domů a píšu. Milý tatínku, uválela jsem na sněhu kouli, na svahu kouli, a Proskočil si rozbil boby. Prý mu je mám zaplatit. Co mám dělat? Za několik dní přišel korespondiák, ten stejný. A na tom stejném korespondiáku pod tím mým, co mám dělat, bylo rukou mýho táty napsáno: Ditunko, Proskočilovi žádné boby neplať. Tatínek. A já jsem s tím korespondiákem chodila a takhle jsem mávala s korespondiákem Proskočilovi před očima. Já nevím, jak to tenkrát dopadlo s bobama, to už si nepamatuju. Nicméně do dnešního dne mě to dalo obrovskou lekci, jako křesťanovi. Protože se stane, že v životě na tebe naběhnou situace, které ti mávají těma rozbitýma bobama před obličejem a říkají ti, co všechno si zavinil, jak velkou chybu si udělal a jak jsi to strašně prošvihnul a teďka prostě jako na tebe ten třídní bully přijde prostě ten, jak se jmenujou ty, co šikanujou, no, tak ty prostě na tebe naběhnou s tím, že prostě ty si to zavinil a ty za to můžeš a ty musíš vědět, kdo jsi v takovém případě, v takové situaci, musíš naprosto bezpečně vědět, kdo je tvůj táta. Já jsem nevěděla, kdo je Proskočilův táta. Ale věděla jsem naprosto přesně, kdo je můj táta. A můj táta nebyl nějak významný, ale společenské postavení nebo tak vůbec ne. Ale prostě byl to můj táta. A můj táta řekl, že žádné boby platit nemám. Ty dneska, já dneska musíme naprosto přesně vědět, kdo je náš táta. A je to důležité v praktickém životě. Někteří z nás máme, řekněme, větší milost, nebo prostě narodili jsme se takovým způsobem, že prostě o tátu se můžeme opřít. Někteří z nás to tak nemáme, nemůžeme se opřít o svého pozemského tátu. Ale pořád máme šanci opřít se o tátu v nebi. Vždycky máme možnost dovolávat se toho, kdo je náš otec. Říci mu, podívej se, tahle situace na mě žaluje, tahle situace mě nutí platit.
co mám dělat? A podívej, co uslyšíš. Podíváme se do druhé kapitoly Koloským. A tam je verš, který mě kdysi v křesťanském životě moc pomohl. A držím se ho do dneška. Je tam napsáno ve verši 13. Ano, i vás mrtvé v hříších a neobřízce vašeho těla, spolu s ním, s Kristem, obživil, odpustil nám všechny viny. Verš 14. A smazal ten nepřátelský dlužní úpis. Jehož předpisy byly proti nám, navždy jej zrušil, když jej přibyl na kříž. Můj život a tvůj život nás hodně zadlužili. Každý z nás neseme nějaký, nebo nesli jsme nějaký dluh. Ať už to bylo něco, co jsme udělali proti sobě, ať už to bylo něco, co jsme udělali proti někomu jinému, ať už to bylo něco, co jsme udělali proti Bohu, vznikl nám dluh. Ale Kristus ten dluh přibyl na kříž. Ten dlužní úpis, kterým mávají před tebou démoni a říkají, ale ty jsi, ale ty jsi, ale ty jsi, tak ten dlužní úpis Kristus přibyl na kříž. Nic už dneska tě nemůže donutit a nutit ten dluh platit. A teď závorka. Ne, že nebudete kamarádům vracet 10 korun, když si je od nich půjčíte a budete říkat, žádný dlužní úpis, 10 korun, no a co, to je všechno. To nesmíte, samozřejmě ne. Však si rozumíme. Ten dlužní úpis, to, co ďábel mává jako červený prapor před našima očima, můžeš mu klidně říct, Kristus vzal můj dlužní úpis a přibyl ho ke kříži. Co musíš udělat? Bible říká, že když vyznáme svůj hřích Bohu, tak on je věrný a spravedlivý, aby nám odpustil. A pak platí, žádný dlužní úpis proti tobě nebude fungovat. Jakmile vyznáš svůj hřích, tak už nedovol nikomu a ničemu mávat tě tím dluhem před očima. To je vlastně moje odpovědnost a tvoje odpovědnost. Protože ďábel dál bude dělat svoji práci, bude k tomu používat lidi, bude k tomu používat myšlenky, dál ti bude mávat před očima, co si všechno udělal. Ale pokud si vyznal svoje hříchy, on je věrný a spravedlivý, aby ti odpustil a už ti to nepočítá. A dobré na tom je, že jeho milosrdenství nikdy nevyprchá. Apoštol Pavel na jednom místě říká, nikomu jsem neukřivdil. Nikomu jsem neublížil. Nikomu jsem neudělal nic zlého. A je, Pavle, jak to můžeš říkat, teď máš na rukou krev tolika nevinných křesťanů. Ale Pavel taky říká, jestli je někdo v Kristu, tak je nové stvoření. Všechny staré věci pominuly a hle, vše je učiněno nové. Dlužní úpis byl přibitý ke kříži. Dneska už není žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši, kteří nechodí podle těla, ale podle ducha. Co znamená chodit podle ducha? Protože tohle je místo, které je poněkud kritické. Proč? Protože ty slyšíš rád to, dneska už není žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši, kteří nechodí podle těla, ale podle ducha. No a to je teda ten problém, protože já podle ducha asi nechodím a takže pro mě je to odsouzení, je to úplně včudu. Takhle to není. Dneska není žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši, tečka. Kdybyste to chtěli hodně studovat, tak zjistíte, že v těch překladech, třeba jako je King James a tak, je to, kteří nechodí podle těla, ale podle ducha kurzívou, to znamená doplněné překladateli, protože se to později vyskytuje v té kapitole ještě jednou. Ale co znamená chodit v duchu? Chodit v duchu, kromě jiného, znamená řídit se božími principy. To znamená, že pokud já zjistím v Bibli nějaký princip a ten princip ve svém životě budu používat, ať je to jakkoliv zdánlivě jednoduchý nebo složitý princip, v podstatě složitý princip neexistuje. Principy jsou většinou velice jednoduché. Někdy nám připadá složité je použít. Nicméně, pokud budu uplatňovat princip, který je v Božím slově, pokud budu chodit v lásce, pokud budu milovat Boha celým svým srdcem, a to zase není až tak veliká diskvalifikace, tak chodit v duchu znamená chodit podle Božího ducha, podle Božího slova, podle Božích principů. Tak nenech ďábla, aby ti řekl, ty v duchu nechodíš, tudíž pro tebe to odsouzení je. To nedovol. Dodržuj Boží principy. Když někomu ublížíš, tak se mu omluv. Když máš něco proti nějakému bratru, jdi za ním, tváří v tvář a dodržuj Boží princip. Když přijme
tu tvou nabídku usmíření, získal si bratra. Když ho nepřijme, když tu nabídku usmíření a omluvu nepřijme, nebo to vyřešení nepřijme, tak tomu zavolej druhého bratra. Jdi za ním a zkus to vyřešit v přítomnosti jednoho člověka. Jednoho nebo dvou, jak je psáno. Když to nezabere, tak jdi a řekni to církvi, svému vedoucímu, svému pastorovi, aby s tím jednala církev. Pokud budeme dodržovat boží principy, budeme chodit v duchu, tak pro nás není žádné odsouzení. Takže, pokud jste někomu rozbili boby, tak se omluvte, ale pak už nepřijmejte žádné odsouzení. Tvůj nebeský otec ví, že to odsouzení proti tobě není. Ježíš Kristus přibyl na kříž dlužní úpis, exekuční výměr. Ten příkaz musíte zaplatit. Ten Kristus přibyl na kříž. Dneska už není žádné odsouzení. Protože jsme v Kristu Ježíši. A ten, kdo je v Kristu Ježíši, je nové stvoření. Staré věci pominuly, staré dluhy pominuly. Tak už je nevykopávej, tak už je nepřipomínej, tak už je neřeš. Tak jdi dál, protože budoucnost, která je před námi, ta neudrží. V té se neudržíme, pokud budeme vykopávat staré dluhy. Nevykopávej je, protože ani Bůh je nevykopává. Dnes už není žádné odsouzení. On vzal dlužní úpis a přibyl ho na kříž. Mezi námi a Bohem žádné dluhy nejsou. Kdo vyzná svoje hříchy, on je věrný a spravedlivý. Očistí ho krví a je mu odpuštěno. Bůh je dobrý. Pane, já se modlím, aby každý, kdo chodí dneska v odsouzení, byl vysvobozen. Modlím se ve jménu Ježíše, abychom znali a měli milost k pokání, abychom dokázali, pane, přijmout tvou nezměrnou milost, kterou nám nabízíš. Děkujeme ti, Otče, požehnej každému, kdo se teď dívá, ve jménu Ježíše Krista. Amen. Uvidíme se zase příště, Bůh vám žehnej.